Po půl desáté se teď příštích pár minut budeme věnovat politice. Opozice žádá odvolání předsedkyně sněmovny z TOP 09 Markety Pekarové Adamové. Vláda argumenty odmítá a na oplátku hrozí odvolání místopředsedy sněmovny a hnutí ANO Karla Havlíčka. I to bylo téma pro zástupce vlády a opozice v naší partii. Tak je to jak nějaký symbol. Je to symbol toho, že my nesouhlasíme s tím, jakým způsobem paní předsedkyně vystupuje, že nevystupuje nestranně, a ten vrchol byl v momentě, kdy ona nenechala hlasovat o procedurálním hlasování s tím, že pro diváky vysvětlím, že v momentě, kdy tam je nějaké předchozí procedurální hlasování, že se, když se něco nevyčerpá, že se bude pokračovat někdy nějaký další den, ale pak může být nové procedurální hlasování, které vlastně jakoby převýší to předchozí, je to úplně běžné. To rozhodnutí, o kterém Patrik Nacher mluvil, bylo konzultováno se sněmovní legislativou a ta řekla, že je to nehlasovatelné. Na základě toho se paní předsedkyně rozhodla, že nenechá hlasovat, protože odborníci, kteří znají ten jednací řád dlouhé roky, řekli, že prostě o tomto nelze hlasovat z procedurálních důvodů, takže fakticky nebylo o čem hlasovat. Druhá věc je ta, samozřejmě pokud se tady vytváří rádoby symbol za takovéto pseudoproblémy, trestat někoho, hnát ho do uličky hanby, tak samozřejmě ani koalice si toto nemůže nechat líbit. A my tady ve studiu navážeme, Tomas Koulidakis a Martin Šmarc už jsou připraveni. Dobrý den, pánové. Hezký den. Dobrý den. Tohle téma, případné odvolání předsedkyně poslanecké sněmovny Markety Pekarové Adamové, je to pro běžného občana, voliče, srozumitelné, o čem se tam politici vlastně dohadují? Myslím si, že není. Tohle důsledek zhoršení té atmosféry ve sněmovně, kdy si tam dějí navzájem schválnosti. Je to z obou stran to strašně dětinské. Bohužel Markéta Pekarová Adamová má na tom svůj podíl, protože jestli si diváci pamatují, když se ustavoval nově ta sněmovné orgány, tak ANO navrhlo za místo předsedu Radka Vondráčka a ona ho z úplně nesmyslných důvodů, že hrál ve sněmovně na kytaru, vetovala. A zrovna vetovala člověka, za kterého, když on zřídil sněmovnu, tak se tyhle věci neděly, protože to byl skutečně člověk, který to bral tak, že je speaker, to znamená, že není ani tak straník, ale prostě má nestranně řídit tu sněmovnu. On se dokonce nebál oponovat třeba Andreji Babišovi nebo Aleně Schillerové, když oni chtěli, tak už je tam zamázně Radku kvůli těm obstrukcím, co tam dělají. A on to neudělal. Takže paradoxně toho konsenzuálního člověka zamázli, teď to dospělo do těchto šílených rovin. Vy nám chcete odvolat Markétu Pekarovou Adamovou, tak my budeme odvolávat Karla Havlíčka. To je podle mě věc, kde se ta politická třída před občany docela dost zesměšňuje. Ještě navážu, je ta odpověď opozice, respektive odpověď vládních stran, chci říct, které chtějí odvolat, jak zmiňoval Martin, Karla Havlíčka, je adekvátní? Nebo je to jaksi protahování a další handrkování této věci? No vzhledem k tomu, kolik poslanců má hnutí ANO, to znamená, má nejsilnější z hlediska jedné strany klub, tak samozřejmě vlastně vládní většina tím, že chce odvolat pro nic za nic jenom z důvodu msty místopředsedu sněmovny za hnutí ANO pana Karla Havlíčka, tak tím vlastně plní takový sen, bych řekl, hnutí ANO, protože nyní hnutí ANO bude moci ze sebe dělat 9 měsíců tedy oběť. Ale to není jediná věc, jestli je to srozumitelné občanům, ano, paní Pekarová Adamová na to má lví podíl, protože se nedokáže udržet, aby neglosovala, když je zrovna v předsednické pozici, což ona by dělat neměla, měla by to opravdu řídit nestranně, ale je to celé kvůli volbám, protože vstupujeme do volebního roku, no a tím pádem samozřejmě pro mobilizaci jedné i druhé strany tyto půtky jsou velmi vhodné, protože vlastně tam nejde ani tak o meritum věci, jako o to, že se všichni dokáží shromáždit za určitou standardou. Co já vidím ve fungování dnešní sněmovny jako větší, ale problém, tak to je to, že po tom, co byli odejiti Piráti z vlády, tak paní Richterová zůstala místopředsedkyní se 4 poslanci a SPD, které má 20 poslanců, a KDU ČSL má 22, tak SPD nemá místopředsedu. A to si myslím, že jako neodpovídá demokratickému výsledku voleb. A úplně poslední věc, kterou bych tomu ještě řekl, ta sněmovna má odpovídat proporcionálně. Pokud neodpovídá, vládní představitelé v minulých vysíláních našich tady už přiznali, že chyba se stala opravdu na začátku, kdy kádrovali prostě opozičním stranám jejich kandidáty a to se nemělo stát. Myslím, že tohle téma už je večer, pane, pojďme dál.